Tak dobrý den, ahoj, já vás vítám u tvoření z FIMA. Některé z vás už možná z FIMA tvořili, takže FIMO znají. Nebudu vám tady ukazovat, co bych jako vytvořila, protože by to možná nebyly úplně uchvatné výtvory. Spíš vám ukážu, já i Marcela ukážeme jak na to a takový ty základní, co s FIMem. FIMO, dostali jste různé barvičky. Je to taková jako, že nejsou úplně tvrdý, ale může to být taková jako hmota, která když se zapeče, tak úplně potom stvrdne a je taková odolná a nemusíte se bát, když byste z ní někde ťukli, že by ta hmota se rozbila. Co asi je úplně takový jako nejdůležitější základ u toho FIMA, tak vždycky, když jako děláte s jednou barvou, tak je dobrý, když si jdete umýt ruce a pak začnete dělat s druhou barvou, protože ono to FIMO, jak je barvený, já jsem teďka dělala žlutou a mám úplně jako žlutý ruce. Když bych teďka chytla na černou, tak to nevadí, ale když černé chytnu na nějakou světlou, tak my, jak jsme to měli u sebe, tak už je vidět, že třeba zelenou máme zabarvenou od černé, jo? Takže toto je takový asi nejdůležitější, fakt si vždycky jít jako umýt ruce mýdlem, jednak dodržujeme hygienu a jednak pak nemáte zabarvený tady ty části. FIMO se potom, když už je hotový, tak se vypíká, je to v troubě, normálně v elektrické troubě, dáte si na plech pečící papír, na ten pečící papír si položíte to FIMO a je to na 110 stupňů 30 minut. Jo, není potřeba nějak zvyšovat teplotu, když potom to vytáhnete z té trouby, ten výrobek, on je chvilku takový měkčí, ale stvrdne, jo, nemusíte se bát, že byste to tam dávali navíc ona pak třeba ta žlutá by tak zašedla, jo, není to hezký. Tak, FIMO, já už jsem se ho trošku předpracovala, abyste tady nemuseli se 4 hodiny dívat, jak ho zpracovávám. Nejdřív, co je takový jako nejprotivnější na tom, tak jako musíte mačkat, ale třeba někomu to vyhovuje, je to taky jako terapeutický, procvičíte si prsty a vlastně to FIMO změkne tím, změkne teplotou, jo. Můžete i klidně, jestli vám ještě topí topení, než ho přilepíte na topení, ale dát si ho třeba chvilku k topení, anebo když jste v bezpečí domova, můžete to FIMO jakože zadýchat, jo. Postupně prohmatáváte, prožmouláváte, a ono změkne. Změkne tak, že se s ním dá dobře tvarovat. Já vám teďka ukážu, jak si udělat FIMO na lžičku, pak vám ukážeme ještě náušnice, takové jako náznaky, s čím vypíkat, jak to dělat a to, co pak vy si z toho FIMA vytvoříte, už záleží na vás. Tak, já začnu tou lžičkou. Takže mám už zpracované FIMO. Začnete si dělat váleček. A potom na stole nemusíte se bát, on, i ten stůl, kdyby se zabarvil, jde to dobře umýt, anebo třeba na prkínku, i prkínko jde dobře umýt. Tak si vyválíte váleček. A já vám úplně neřeknu, neodhadnu, jako kolik toho FIMA zpracovat na ten váleček. Tak uděláte si, teďka mám třeba hodně, jo? Tak jestli to tady utrhnu, toto nebudu potřebovat a uděláte si váleček. Je lepší v jednom kuse. Jo, to určitě. Tak, teďka, jak mám tu lžičku, tak si tady takhle zezadu to jenom lehce jako přitlačím a teďka lehce otáčím a namotávám to FIMO na tu lžičku. Já ho namotávám na šišato. Tak, nejdřív to namotáme a pak až potom to přitlačíme. Ona ta lžička, jak má ty hrany, tak by se vám to FIMO o tu lžičku mohlo uříznout. Ono, když by se vám stalo, že se vám to uřízne, tak to vůbec nevadí, dá se to napojit, ale je lepší napojovat ze zadu, ať ten vršek, co jako bude vidět, a má být ten hezký, tak ať máte v kuse. Ale to FIMO je fakt jako dobře měkký, když ho dobře zpracujete, poznáte to, že je dobře zpracovaný podle toho, že se vám nijak neláme. Takhle si to namotáte hezky. Můžete takhle do špičky. Je dobrý, když tady zaděláte ten koneček jakoby v jednom kuse, ať třeba vám tam potom nezatýká. Naše specialistka, kolegyně na FIMO Lída, říká, že se nemá dávat do myčky, ale já normálně ty lžičky doma dávám do myčky a nikdy se s ním nic nestalo. Když máte takhle omotanou tu lžičku,
tak jenom lehce přitlačíte k sobě, aby se to nalepilo na sebe, ale nemusíte nějak moc, ať se vám to jako nezmačká. Tak, když mám takhle namotanou lžičku, tak teď se rozhodnete, co na tu lžičku chcete dávat, z čeho chcete zdobit a zase podle toho samozřejmě si vyberete jiné fimo. Já jsem se rozhodla, že si udělám srdíčko. Na srdíčko si vezmu dva kousky, už dubnu, a ty menší kousky, samozřejmě vidíte, že ta červená barví víc, jo, ta žlutá nebarvila, tu nezabarvím červenou od žluté. Tak, srdíčko si vymodeluju. Že udělám si takovou kapičku. Tak, jedna kapička. Druhá kapička. Přicvaknu k sobě a udělám si špičku. Fimo se ničím nepřilepuje k sobě. Ono fakt teďka, jak je to měkký, tak to drží. A když to dobře přilepíte na tu lžičku nebo ty části k sobě, tak se to nerozpadne, jo? A nalepím si fimo takhle na lžičku. A mám lžičku ze srdíčka. Můžete uhladit, komu by vadilo, že je tam třeba ta mezírka. A mám srdíčko a můžu udělat třeba ještě jedno srdíčko. Záleží na vás, jo? Tady tohle nenamotávejte moc hluboký, aby když si třeba to dáte jako do kafe, ať vám to fimo neleze do kafe. Nemusíte se bát, ta hmota není jedovatá. I kdyby se vám ta hmota dotkla kávy, tak určitě vám ten nápoj nebo čaje, tak vám ten nápoj nějak nepoškodí. Ale spíš jenom třeba, aby to někomu nevadilo, jo? Takže tady třeba si udělat jenom kratší kousek. Takže toto je možnost, jak si nazdobit lžičku. Tak, takhle máme vymodelovanou lžičku, jsem dala ještě jedno srdíčko. A teďka, když byste chtěli třeba přívěšek, jo, už máme tu žlutou hmotu měkkou, takže teďka můžete si vymodelovat placičku, jenom tady mačkáním vymodeluju placičku. Dá se ta hmota samozřejmě i válet a válí se dobře s klínkou, jo. Takže já si to můžu takhle pomoct, že si to vyválím sklínkou. Dělám si to kolečko. Nesmí to být moc tenký, aby do toho šla zapíchnutá jehla na to pověšení, jo? Co jste tam taky dostali ty jehly. Tak, mám teďka tady takhle placičku a teďka se rozhodnu, že třeba si to chci nějak ozdobit. Buď můžete, když třeba máte někdo nějaký vykrajovátka třeba na marcipán, tak můžete si to vyválet, vykrojit si to vykrajovátkem na marcipán, aby to bylo drobný, že dobře na perníky máme větší vykrajovátka. A nebo můžete zase si tam vymodelovat, co budete chtít. Já si tady vezmu tu červenou. Dělám si malou placičku. Schválně, Marci, jestli uhádneš, co budu vyrábět. No právě nevím, člověče. Jestli hrocha? No, hrocha ne. Tak. Zakulatím si to. A buď nožem, nebo špejlí můžete uříznout. Takže si uříznu nožem. Já už tuším. Ale kdo by chtěl, tak může klidně s dětmi uříznout i špejlí. Tady ta hmota je taková, že může se klidně vyrábět z ní i s ní i s dětmi. Jo, vůbec jako zrovna tenhle výrobek nevadí, té hmoty tam máte hodně a vidíte, že fakt na ty výrobky se toho spotřebuje hrozně málo, toho fima, jo, takže určitě vám vyjde navíc těch výrobků. Tak, já si tam dám tulipánek, vidíte, že taky jenom dám ho trošku níž, protože tam budu, vlastně nemusím ho dávat níž, tak. To už je rozpracované. Připlácnu. A teďka můžete udělat tulipánový šťopku. Samozřejmě nemusíte dělat tulipán, jo? Můžete tam dělat cokoliv, můžete zvířátko, můžete třeba jenom spirálky si tam dát, záleží na vás, jo? A jenom tak. Se přikládá, nic jenom s tím jiného nedělá, jenom se přiloží. A jenom vždycky trošku se takhle jako přitlačí, jo? Nemůže to být jenom, že lehce položíte, musíte trošku přitlačit. Tak, ještě třeba lístečky můžete udělat, to zase můžete jenom takhle váleček udělat. Uděláte si lístečky. Tak, když se rozhodnu, že tady tohle chci na pověšení, na krk, tohle je třeba větší placka, a když byste chtěli na pověšení na krk, tak si vezmete tady tuhle jehlu a tou jehlou propíchnete
ten výrobek. Můžete ji nůžkami, jestli to propíchlo úplně, protože je dlouhá. Já si trošku zkrátím. Ale měli byste to dát na první dobrou, protože ona potom vypadává, jo, ta jehla. Takže nevydělávat, neskoušet, ale napíchnout a prostě nechat. A když bych chtěla takhle přívěšek, tak to peču i tady s tou jehlou, jo. Nesmíte jenom, že tam uděláte dírku a pak vyndáte tu jehlu a pak ji tam dáte, ona by klouzala. Takže když máte cokoliv, jakýkoliv přívěšek, máte tam těch jehel, myslím, 5, tak když budete chtít s tou jehlou, tak vždycky pečete tady s touhle jehlou. Kdybyste se rozhodli, že tam nechcete tu jehlu a jenom to chcete na pověšení, máte tam i voskovou šňůrku, tak zase špejlí uděláte normálně dírku. Musíte to dát kus od toho. Uděláte dírku, zavrtíte. A ona, ta dírka tam vydrží, ona se nespeče, to se nějak jako nenafukuje, to fimo. Jako tak, jak máte tu velikost, tak vlastně ta velikost zůstane. Jo, není to, že by se to srazilo, nebo že by to nějak nabobtnalo. Takže ještě zase můžete třeba takhle vyřešit to na to pověšení, že tam jenom takhle dáte tu dírku, tam uděláte. Tak my jsme se teďka s Klárou vystřídali. Já bych vám chtěla ještě ukázat náušnice, protože náušnice se z toho Fima dělají taky dobře se nosí v nějaké příležitosti. My jsme třeba dělali na dinosauřím táboře, jsme dělali taky náušnice, musí být menší, aby vám neurvali ucho, ale když třeba chcete někam takhle tematicky jít, tak si můžete vymodelovat, anebo třeba si udělat jenom kytičky. No a mě napadlo, že vám ukážu, jak by se dali udělat třeba takové včelky. Nebudu Kláru nechávat hádat. Trošičku vidíte, jak je to Fimo špinavý, když my jsme to měli u sebe. Proto jsme se snažili vám to balit do toho sáčku, abyste to měli oddělené. My jsme spěchali, takže my máme trochu špinavé. Takže si vytvaruju tvar tělíčka té včelky. Klidně může zůstat i jako víc baculatější. No a teďka přichází na řadu černá. Asi tady s dovolením vezmu trochu, abych nakrájela na stole. Stačí jenom trošička, když si rozmačkáte. My máme to Fimo Soft. To teda, když byste v tom chtěli někdy pokračovat, tak určitě doporučuji Fimo Soft, protože ono je strašně fajn, že se dobře zpracovává. Jo, úplně lehce, kdežto Fimo, který máte normální, ne to softový, pro začátečníky, tak to se docela těžko rozmačkává. Vidíte, že teď jsem během chvilky to rozmačkala, ale předpracovaný jsem to neměla. A jenom ještě poslední věc, ještě než bychom to, tak jenom když to skončíte, tak to nemůžete nechat ležet, protože ono to zatuhává. Takže rozhodně to zabalte do nějakého sáčku a dobře to schovejte, uchovejte, jinak potom vám to zatuhne. Ono i na vzduchu to tuhne. Tak, v čeličce jsem se rozhodla, že udělám to jenom opatrně, když to budete chytat s těma černýma rukama. Takže ji omotám. Já jsem se rozhodla, že ji budu takhle omotávat. Teďka to musím držet, protože je to malá, takže abych... Tak, uštipneme. A opravdu stačí jenom lehce přimáčknout. Jo, není potřeba to nějak složitě řešit. No a tady ji můžete domalovat špejličkou oko. Pusínku, můžete dát dňubinku třeba. A nebo tam můžete dát, nebo tam můžete přesně tak dát černou dňubinku. Ale jenom opravdu stačí vždycky kousíček, jo, protože ono to je taková, no tak to je teda má výraz. No a teďka potřebuje ještě i křidílka. Tak křidílka ji uděláme co? Třeba zelený křidílka? No, asi zelený, Martu. Tak. Vy tam máte modrou, takže může být včelka modrý. My tady křidílka modrou nemáme, takže prostě uděláme to. Normálně si utrhnete dva kousičky. Ne zase moc velký, protože potom by vám to... A uděláte válečky tak, jak na tu kytičku. Rozplasknete. Tak. A ze spodu jenom lehce přimáčknete. No a druhá včelka třeba může vypadat trošku jinak, že můžete udělat třeba, nebo kytičku můžete udělat, mm-hmm, že ta druhá náušnice bude kytka, jedna bude včelka, druhá je kytka. A pravidlo je úplně to stejné u té náušnice. Jehla, vyměřte si ji, jak ji chcete dlouhou, sestřihněte
A zase jenom na jedno napíchnutí, neměli byste napíchávat víckrát, protože se tam ta dírka vyklechtá, jak říká Klára, a je to špatně. A když budete mít s tím to vypalujete, vlastně dáváte to do trouby nebo pečete, tak potom si vezmete kolečko, to jste tam měli těch koleček poměrně hodně. Ty kolečka jsou velice lehké na manipulování, že se dají roztáhnout, protáhnete kolečkem a zacvaknete zase prstama k sobě. Tak a ještě jsem zapomněla mezi teda tu náušnici, takže to znovu roztáhneme a navlačíme náušnici. Takže vlastně toto máme v tom FIMu, tu jehlu, a náušnici máme. Jo? Dobrý je mít třeba i drobnější kolečka, ono záleží na tom, třeba kdybyste v tom chtěli nějak pokračovat, dokoupit si, tak kupovat si menší. My teda bohužel menší, drobnější nemáme, ale vůbec to není žádná nic proti ničemu. No a tady vlastně takhle ta náušnice, já si to ještě trošku zkrátím. Abych někomu nevystřelila v oko. A zapichneme. Ale pečeme to jenom s tou jehlou, jo? Nepečeme to tady s tou náušnicí, pečeme to jenom s tou jehlou, s tím očkem, ale toto vlastně bude výsledek, že takhle to budete mít. Jo? Mm-hmm. Marci, já budu mít takovou dotěrnou otázku. Když máme teďka tady jako spoustu takových malých jako zbytků, dá se s tím ještě něco udělat? No určitě dá, protože právě ty zbytečky buď teda uklidíme, já jsem pečlivá na to vždycky, že bych to takhle uklidila, ale když by to třeba vás nebavilo takhle uklízet, tak si z toho můžete udělat takový myšmaš, který vypadá moc hezky právě, že když máte takhle ten přívěšek na ten krk nebo i klidně na ušnici, tak můžete z těch zbytků udělat různé věci. Takže já mám tady zbytečky, si tady takhle odrypu zbytky, které vzniknou schválně. Takhle si vezmu všecky, toto si s dovolením ještě trošku rozpracuju. A vezmu si i trošku černé. Vždycky tu ruku si trošku voďublejte, nebo si ho fakt běžte umyt, protože je to lepší. No a teďka si z toho uděláme hady. Dotěrná otázka, Klára. No tak může se stát, jo, nebo... Může se stát. Že třeba zbydou zbytky, nebo se omylem něco smíchá. Jo, ale toto se líbí třeba, když máte doma děti, tak toto se líbí dětem, protože oni si z toho udělají vlastně takový zbytkový myšmaš. No a ten si spojíte takhle dohromady. Smotáte si ho. Jak budete chtít. A... Můžete si ho takhle rozplesknout. Je z toho takováhle spirálka, která se dá zase dát. Teď se mě ta spirálka přilepila. Ona je z druhé strany hezčí. A nebo, když to máte, tak ještě se dají udělat válečky. Ještě jedna možnost. Toto nebylo takové moc umělecké, ale ukážu vám takovou trošku jinou techniku ještě z těch zbytků. Nebo klidně to nemusíte dělat ani ze zbytku, jo? To může být klidně i takto. Namotáte si takhle spoustu válečků. Třeba si můžete udělat korálky, protože máte od Kláry docela hodně té voskové šňůry. To se klidně tam dá taky přidat. A můžete si udělat korálky. A ty si propícháváte normálně potom špejličkou, ale ještě vydržte, ještě to není jako všecko. Ještě to musím dodělat. Můžete si střídat barvy, jenom já teďka spěchám, ale doporučuji, abyste si mezi tím umývali ruce a i třeba to prkínko, aby se vám to nezabarvovalo, tak jak se to zabarvuje mně. Teď tam dáme ještě trošku červené. Oranžovou tam schválně nedávám, protože do této zabalím a vzniknou z toho právě ty korálky. Dáme tam trochu černé. Ono to tak hezky zvýrazní. Kláro, si zvědavá, co z toho vyjde. No jsou úplně super napjatá, jako. Tak buď. Dám černou ještě i semka. Prostě jenom takhle vrstvíte válečky. Úplně jednoduše. Ono, když se podíváte na net, ona je spousta nápadů, jak udělat s tím FIMem. Na to jsou různý udělátka a podobně. Akorát s dětma, když to tvoříme, tak to nejde úplně tak dobře. Teď si uděláte váleček.
musím pro mě trošku zpracovat. Jsem myslela, že je zpracovaná. Není. Ne, oranžová není, Marci, žlutá je. Rozmačkáte. To se dá krásně takhle pospojovat, když to praská. No a do toho zabalíte ten váleček. Tady toto, co jste udělali, do toho zabalíte. Můžete, nemusíte. Vznikne z toho takový jakoby kokino, který potom krájíte a vznikají z toho takový hezký, ono většinou ty kraje se neodkrajují, ty kraje se nechávají bokem a vlastně ona to dělá vevnitř takovou, no tak tam jsem dala hodně té oranžové, tak prostě dělá to tam takovou jako oranžovou tu. No a ty korálky si, tady už je to vidět hezčejc. Jsou píkobelky, že? Právě bych si úplně zobla. A protáhnete je špejlí takto skrz a vlastně můžete potom navlíkat a udělat si ještě třeba kolem tady toho náhrdelníku, co vám udělala Klára, tady tulipánkovýho, tak si můžete k němu přidat ještě takhle korálky. Jo, kolem. Tak, Klary, dostatečně jsem ti to vysvětlila? Dostatečně. Já ukážu, my jsme právě byli na tom dinosaurním táboře, takže tady máme různě vymodelovaný dinosaury, takže já vám to ještě ukážu, nemusíte modelovat dinosaury, ale že vidíte, že fakt jako s tím filmem je strašně moc možností, jo? Od různých placiček, vymodelování čehokoliv, že fakt to prostě hezky na sobě drží. Takže já vám přeju, ať si s filmem užijete. Jenom ještě Marci už to říkala, ale připomínám, že když prostě byste už chtěli přestat tvořit, tak zase to Fimo zabalit, nejlíp každý zvlášť do nějakého sáčku, klidně nesmí se k němu dostat vzduch, jak se k němu dostane vzduch, tak vytvrdne. Ještě jednou připomínám, že se to vypaluje v elektrické troubě, 110 stupňů, 30 minut, pak se nechá schládnout a potom už to Fimo je fakt jako tvrdý, můžete nosit na kabelce, na krku, lžičky na umývání klidně fakt můžete dát do myčky a vydrží. Tak já vám moc přeju, ať se vám Fimo vydaří, ať si s tím užijete spoustu zábavy a ať vás to baví. Ahoj, nashledanou!